Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Michalíčo. Happy birthday to you. Děkuji moc, ale já jsem teda opravdu už vůbec od vás nic nechtěla, protože mi to že už jsem opravdu nic nechtěla, jsem si říkala, jak jsem řeknu, že zakazuju cokoliv, tak několik dárky. Aby jim všechno dobře dopadlo. A abychom to tady spolu v pohodě přežili, abychom se pak často setkávali, že jo, my teda to těmi 4 roky neskončilo, protože na vás budu vždycky hrozně ráda vzpomínat a taky to za to stejně prostě dostala. To jsme přesně chtěli. Krásná kytka. Jsem je nikdy neviděla takhle navázanou. A oni? A teď rostou venku, že jo, jsou ty malí, jsem říká. Tady žádný nejsou.